Tak zase na druhou stranu není to špatný. Pohlídej, gumičky na pletení. Neslyšel jsem. Děkuju. Prasí. Chudák v trikosti neví, co po něm chce. A on to ví dobře. To není špatný. Ale... Maminka tady není. Tak to je šok, hele, v neděli. Chceš platit. To ne, ona to chce zaplatit dneska ještě. No vlastně. No tak budeš mít čas dneska. No, no. Budeš mít dva. Každý hodně. Vás, kolik tě plánuje ten odjezd? Po O. Po O. Takže třeba v jednu. Třeba hned po O.